Kraslice, pomlásky, velikonoční dekorace nebo živá dudácká muzika. Tím vším se tematicky naladilo několik desítek návštěvníků na zahradě Domů dětí a mládeže ve Štětí při tradiční akci. Na nejmladší čekalo kreativní vyrábění v několika dílničkách. Většinou jsou to dílničky, co dělají děvčata z Domu dětí a jejich kolegyně nebo známí. Pak tady máme pana Misika, který plete pomlásky, a pak Martin Krech se svým spolkem Avalon tam předvádějí malování vajíček a taky zajímavosti. Takže to jsou lidi, kteří sem už vlastně chodí s náma každý rok. Už tradičně je organizátory akce zván také místní farář, který lidem připomíná, o čem vlastně velikonoční svátky jsou. Tak Velikonoce jsou největším svátkem všech křesťanů, protože Velikonoce jsou svátkem naší spásy. Ježíš Kristus zemřel a vstal z mrtvých pro spásu člověka. A proto tyto svátky křesťané slaví s tou největší důležitostí. Ty lokální zvyky, které zde byly, tak se nedodržují. V těch dnech třeba stavěli, podobně jako se staví na Vánoce betlém, tak se stavěly velikonoční výjevy. A třeba v Tyrolsku, v Bavorsku to dnes znají, stejně jako spíše tady slavíme takový ten globální celosvětový modus. V průběhu akce zněly zahradou tóny ledecké dudácké muziky, která jen upevňovala velikonoční náladu. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.